gratulujeme dnešní výhře, velmi důležitý té baráži. Co říkáte tomu vývoji, jak těžký zápas to byl proti Budějovicím, no, kterým už o nic nešlo, ale možná vyhráli nejlepší zápas? Jako musím říct, že jsem nečekal, že budou hrát tak dobře. Překvapili nás v první třetině a byli hodně lepší, aktivnější. Brusili, my jsme nevěděli, kde máme být vůbec. Musím říct, že fakt klobouk dolů před ním a před trenérem Jencou Prospalem, že je namotivoval. A my jsme opravdu potřebovali, my jsme jeli na doraz a vůbec nám to nešlo. No. Opravdu půlku zápasu nás přehrávali, pak jsme měli štěstí tu pětiminutovku, ty tři třetiny jsme to otočili a získali jsme tři dvoubrankový vedení. Klíčových 71 sekund na konci druhé třetiny, kdy jste dali dva góly a tam jste se vyhodili ten klíčový náskok. Tak to rozhodlo. Určitě do té doby musím říct, že opravdu Budějovice hráli výborně a nám se podařilo dát vlastně z ničeho nic dva góly. Dvakrát jsme tam dobře napadali, jednou pleky, jednou z bule. Jo, takže takovýhle góly, prostě takovýhle štěstí potřebuješ. Minulý zápas se to štěstí trochu otočilo proti nám a poslední 4 minuty jsme zkazili celý zápas. Dneska jsme měli štěstí a 2 minuty nám pomohly. Sám dva body po třetí řadě a po čtvrté z posledních 5 zápasů, to je neuvěřitelná série. Tak dneska jsem se moc dobře necítil, já jsem to říkal už Plekymu před zápasem. Pleky říkal, neboj se, mám to, takže jsem byl v klidu. Jsem jenom čekal na svou příležitost. Co říkáte za tím rytířům, kteří procházejí baráží a teď vlastně máte 8 bodů náskoku na Chomutov, 9 bodů je... Jasně, ještě nic není hotovýho. Musíme z Budějovic. Oni nám ukázali, že prostě nic nám nedají zadarmo. My se o to musíme poprat, musíme získat jeden bod. Když se na to nepodaří, tak tady budeme mít rozhodující zápas proti Chomutovu. Tak my to víme. My to víme, ale tak ono to není tak jednoduchý. Zaprvé ta únava se hromadí, nejdou nohy a samozřejmě, když jsme chtěli dát koli, to prostě nejde. Je to hokej. To hokej, jo. Dosledovali jste nějak na dálku ve výraje Chomutov? Tak vím, že tam někdo říkal, že vedou v první třetině vedli 3-1 a my jsme byli docela v žumpě, se dá říct, a se nám nedařilo, neměli jsme vůbec žádný šance, aby jsme dávali nějakého góly, takže to byla docela kritická situace, nakonec se to vlastně obrátilo v obě dvě strany pro nás. Po dvou třetinách dneska to bylo 3-1, pak jste dostali rychle na začátku té třetí, tak nebáli jste se trošku toho deja vu po tom zápase s Pardubicema? No, chyba, to byla ohromná chyba dostat hned v prvním střídání góle. Se nám to stalo jednou proti hlavě, kdy jsme měli zase vedli 3-1 a nechali jsme si dát v prvním střídání góle dneska znova. Jo, prostě to si musíme kontrolovat. My jsme viděli, že oni budou hrát na breaky a jedna špatná situace, oni to využili, hned nám dali góle, takže jsme si udělali ten zápas hrozně složitý. Ne, to vůbec. tak tam jde o to, že si myslím, že jsem dal v obránci koleno. Já jsem normálně jel a ten kluk mě na poslední chvíli viděl a vrazil do mě. Takže. To bylo jako 1+1 v kanadském bodování, ale i ten první gol tam byl docela slušný návrat při vlastní přesilovce, abyste zlikvidoval 2-1. Tak to, my do té doby jsme nehráli nic moc a najednou jedou 2-1 naši přesilovci. Já jsem byl první vzadu, tak i když prostě mi to moc nebruslí, tak jsem se snažil co nejrychleji se vrátit. Jo. Protože to byla docela katastrofa, aby jsme prohrávali. Kor ty situace, které jsme byli, moc se nám nedařilo ještě prohrávat 1-0, jo, byl by to ohromný tlak. Jak